Desítky dětí z několika hradeckých mateřských škol se zapojily do dalšího ročníku turnaje ve fotbale. Jedná se již o pátý ročník tohoto turnaje a letos se přihlásilo 14 škol. Není to teda rekord, loni jsme jich měli 16, ale i tak z těch 20 je to úsíhodný počet. Pořádá to FC Hradec Králové fotbalová školička pod patronací města a přivedl nás tomu nápad funkcionářů z Trutnova, kteří už hrají tuším asi 20. ročník. K vidění byly dobré sportovní výkony, fandilo se a malí fotbalisté si turnaj užívali. Jak se hrálo, kolik si dal gólů? Dobře se hrálo, dal jsem 3 góly a jsem s tím spokojený. Výborně, a řekni mi, ty hraješ fotbal nebo je to jenom za... Hraju fotbal, no. A za co hraješ? Za Černilov. A dali jste nějakýho góla? Jo, dali. Bylo to Suprovi, moc jsem si toho užil. A hrajete fotbal nebo děláte jiný sport? No, hrajem fotbal za Malšovu Lhotu. Smyslem turnaje je motivovat děti ke sportu. Organizátoři chtějí fotbalový turnaj pro děti z mateřských škol pořádat i v dalších letech.